Floorball přímo v historickém centru Brna. To byl třetí ročník Street Floorball League, který se odehrál na náměstí Svobody. Což je vlastně jakoby letní turnaj, kde se hraje pod otevřeným nebem floorball 3x3 na malý bránky, takže je to vlastně taková jakoby netradiční floorballová akce, protože floorball je jinak halový sport, ale takhle v létě vlastně si může kdokoliv vlastně přijít a vyzkoušet ten floorball takhle si jakoby pod otevřeným nebem. A naším hlavním záměrem je představit široké sportovní veřejnosti floorball pod širým nebem a nalákat co nejvíce účastníků. Proto vlastně tuto akci dovážíme každým rokem i do jiných krajských měst. Nešlo o turnaj profesionálů, naopak. Týmy byly složené z takzvaných hobíků. Hrálo se také podle jiných pravidel, než tomu bývá při mistrovských utkáních v hale. Ty pravidla jsou jakoby trošku zjednodušený. Florbalový pravidla jsou hlavně upraveny na to, že je menší hřiště, že nejsou brankáři v brankách a že se hraje v menším počtu lidí. Moravská metropole patří mezi oblíbené zastávky tohoto turnaje. My do Brna vítáme každý rok velmi rádi, protože tu máme skvělé spolupořadatele Gullivery. Podporuje nás také město, jsme ve středu města, je tu vždycky dobré počasí, plno účastníků, takže Brno je jednou z těch oblíbených lokalit. Mezi účastníky bylo plno dobrých florbalistů, ale i jeden favorit. Tak já jsem se dívala do propozic, že je tu loňský vlastně obájce toho titulu Alfa Team, takže kdybych si měla vsadit, tak by to bylo právě na ně. A byla by z toho výhra, protože ve finálovém utkání porazil Alfa Team North Stars 5-4 po prodloužení. Z brněnského náměstí Svobody Honza Sadílek, televize Spolu. Paddleboard. Zjednodušeně řečeno jde o prkno, na kterém ve stoje paddlujete. Vyznavači tohoto sportu se sešli na brněnské přehradě na Kiboko Paddleboard Festu. Dneska to je čtvrtý závod českého poháru v paddleboardingu. První disciplínou, co se dneska jede, tak je sprint na 200 metrů. Start je z pláže, potom je tam jedna točná boje, takže 100 metrů tam a 100 metrů zpátky. Odpoledne potom jedeme long distance, kde vlastně závodníci startují z vody, jede se na hrad Veveří a potom zpátky podél pláže až na Kozí horku a zase zpátky, tady je cíl. Sport, na který vám stačí prkno, pádlo a plavky, si v rámci jednoho ze šesti nejvýznamnějších paddleboardových závodů v naší republice vyzkoušeli i ti, které známe z jiných sportů. Já na tom stojím po třetí v životě, takže je to trošku něco jiného než ten basket, který už hraju skoro 20 let. Ale jak dneska jsme tady kvůli zábavě, nebo já osobně, tak mně se to líbilo. Jízda na paddleboardu má své kouzlo. Je to super trénink pro celé tělo. Jako i já po tom prvním dnu, co jsem na tom stála, tak je to trošičku jiný pohyb, než na který jsem zvykla. A musím říct, že jsem cítila spoustu svalů, který se mi druhý den ozvali, takže myslím si, že je to fajn doplňkový sport jako pro všechny. Mají se tedy fanoušci basketbalu v Žabovřeskách bát o to, že mají o jednu hráčku v kádru méně? Ne, to rozhodně ne. Jako jo, baví mě to, líbí se mě to, ale basketu já se jen tak nevzdám. Pokud jste nestihli letošní závody a chcete si jízdu na paddleboardu vyzkoušet, tak můžete využít služeb některé z půjčoven okolo brněnské přehrady a nebo se vydat na některý závod. Nalistovat si kalendář na stránkách České federace stand-up paddle, zjistit, kde ty závody jsou, vybrat si třeba ty, co jsou nejblíž u mě a přijet na ně. Protože my vám dokážeme půjčit i prkno, máme kategorii, která je právě pro takovýhle příchozí lidi, takže můžou dostat nějaký základní instrukce, případně absolvovat i nějaký workshop a tak. A to je první seznámení. No a nebo pro někoho, kdo už si takhle sám jezdí a má cenu, má pocit, že je pokročilý, tak opravdu se přihlásit do závodu a přijít závodit. Z brněnské přehrady Honza Sadílek a Marie Karlecová, televize Spolu.